Šachisté z celého světa se po roce opět sešli v Mariánských Lázních. Konal se zde od soboty 19. do soboty 26. ledna šachový turnaj Czech Tour Open Mariánské Lázně 2019. Je to již 18. ročník. Letos je vyrovnaný nejvyšší počet účastníků, to znamená, hraje 198 lidí dohromady z 22 zemí. Stejně tak jako v předešlých letech jsou zde turnaje velmistrovské, turné o mezinárodní mistra, je tady turnaj Open takzvaný, kde vlastně můžou hrát všichni hráči a navíc vlastně od loňského roku, to je vlastně po druhé, se zde koná již seniorský turnaj pro hráče nad 50 let. My jsme turnaj navštívili v pátek 25. ledna. Tak právě teď vlastně hrají všechny skupiny, je již 8. kolo, takže vlastně zítra budeme končit a budeme znát vítěze jednotlivých turnajů. Ředitel turnaje Petr Laušman nás podrobně seznámil s jednotlivými kategoriemi. Jsou to takzvané velmistrovské turnaje, kde vždy hrají tři velmistři a s nimi je 7 hráčů, kteří chtějí ten titul velmistra získat. V každé z té skupině je 10 hráčů, takže vlastně hrají každý 9 partií. Pak jsou turnaje o mezinárodní mistra, kde zase hrají 3 mezinárodní mistři a s nimi hraje ve skupině vždy 7 hráčů, kteří o ten titul bojují. V Open turnaji tam v principu hraje 108 účastníků, jsou tam lidé vlastně ze všech zemí, jsou tam vlastně hráči všech výkonnostních úrovní, takže od mezinárodních mistrů vlastně až po ryzí amatéry. No a v seniorském turnaji tam je to dáno věkem, to znamená hráči nad 50 let hrají v Open turnaji také na 9 kol. Se zájmem o turnaj panovala velká spokojenost. Kapacita je de facto naplněná, jak jste mohli vidět, tak opravdu by se tam možná vešlo ještě, dejme tomu, 10 lidí, ale víc už ne, takže již druhým rokem jsme takhle vlastně úplně plný, s tím, že kdyby těch účastníků bylo víc, tak už by se museli hledat ještě další prostory, aby hrál by se třeba na dvou místech. Jak již zaznělo, letošního ročníku se zúčastnili šachisté z 22 zemí. Tak mezi nejzajímavější určitě patří Malajzie, Indie, Čína, Gruzie a spousta evropských zemí. Nejpočetnější jsou samozřejmě kromě domácích hráčů výpravy z Polska, Ruska a Německa. Zajímalo nás, co je připraveno pro vítěze jednotlivých turnajů. Kromě těch titulů se soutěží samozřejmě o body do světového žebříčku, protože všechny turnaje jsou započítávané do světového žebříčku a pak se samozřejmě hraje i o finanční ceny, kde vlastně v každém tom turnaji jsou vypsané nějaké finanční ceny. Na turnaj se dle pořadatelů můžeme těšit i v následujících letech. Náš zájem je, aby těch účastníků bylo co nejvíce. Je vidět i vlastně určitý progres, takže v prvních letech tady hrálo 50-60 lidí, pak jsme se dostali přes stovku a teď už jsme vlastně na těch 200, což svědčí o tom, že těm lidem se jednak líbí turnaj a samozřejmě se jim líbí i město Mariánské Lázně. A když se podíváte, tak je tady spousta lidí, kteří jsou tady už po XT.